bazénové centrum v Karlových Varech. Moderní a nadstandardně vybavené místo pro sport i relaxaci pro dospělé, rodiny i děti. O jeho výstavbě se rozhodlo už v roce 2007. Tehdy regionální operační program Severozápad uvolnil 500 000 000 korun pro integrovaný plán rozvoje města. Právě v rámci rozvoje krajského města bylo tehdejším jeho vedením rozhodnuto o výstavbě moderního plaveckého centra, které by nahradilo stávající, z části zastaralé a z části také nevyhovující možnosti plaveckého vyžití v Karlových Varech. To vše samozřejmě za přispění evropských fondů. Celá ta stavba byla zahájena v roce 2010 a byla dokončena na podzim roku 2012 v celkovém objemu zhruba 242 milionů korun bez daně. Dotační částkou, která přispěl regionální operační program Severozápad, byla částka necelých 195 milionů korun. Návštěvníkům je k dispozici sportovní 25-metrový plavecký bazén. K relaxaci po sportovním výkonu je potom více než vhodný whirlpool. Pro děti, ale vlastně i na dospělé, kteří mají rádi adrenalin, je jako stvořený tobogán s dojezdovým bazénkem. Na nejmenší je potom myšleno formou dětského bazénku a několika zábavních vodních prvků. Během jedného jediného roku navštívilo toto bazénové centrum více jak 120 000 návštěvníků a já doufám, že spokojených. Kromě Karlovaráků, kteří už si cestu do bazénového centra našli, slouží plavecký areál také turistům, kteří do lázeňského města rádi přijíždějí. V neposlední řadě je myšleno i na sportovce. KV Arenu využívají v tuto dobu minimálně 4 plavecké kluby z Karlových Varů a okolí, což je samozřejmě pro nás velmi potěšitelné a přináší to do bazénového centra nejen tu relaxaci, ale i ten sportovní život. Mně se tady velice líbí, jsem tady spokojená, chodím jednou týdně plavat ve čtvrtek, kdyby bylo možno, tak bych využívala času, ale není tolika času a využívám hlavně výřivky a páru. Jsem zvyklá plavat pravidelně, takže jsem ráda, že teď přes zimu funguje tento bazén, že termál je zavřený. Jo, líbí se mi tady dobře, protože tady jsou hlavně ty relaxační bazény, dobře se dá zaplavat, sauna. Špičková, jak suchá, tak párová, chodí tady pravidelně. Součástí projektu byl od začátku také záměr na vybudování moderního a bezpečného parkoviště před bazénovým centrem. To je hojně využíváno i fanoušky hokeje, neboť plavecký areál těsně sousedí s multifunkční sportovní KV arénou. Pro zajímavost, bazénové centrum je částečně vytápěno zbytkovým teplem právě ze sportovní haly. V rámci projektu byla vybudována i architektonicky velmi zajímavá lávka přes přilehlou silnici. Ta je určena pouze pěším a ti se tak například ze zastávek městské hromadné dopravy bezpečně dostanou až k bazénovému centru.